Tato zrzavá kočka přišla k bezdomovci a úplně mu změnila život. Zjistěte, čeho jsou kočky schopné z rekapitulace filmu Kocour Bob, který byl natočen podle skutečných událostí. Bezdomovec James se živí hrou na kytaru a vystupuje na londýnských ulicích. Po večerech se potuluje po městě a hledá zbytky jídla v popelnicích za restauracemi. Tento chudák je silně závislý na nelegálních látkách a nedokáže se s tím nijak vyrovnat. Kuchař místní kavárny mu odmítne udělat slevu 9 pencí, přestože James celý den nejedl. A když mu nabídne, že mu za oběd zahraje písničku, kuchař jídlo prostě vyhodí do dřezu. Pak se jednoho večera potuluje po městě a hledá nějaký přístřešek na noc. Všimne si ho známý bezdomovec, Buzz, který nasedl do náhodného auta, protože ho majitel nechal otevřené. Buzz James se pozve, aby spolu strávili noc v cizím autě. Tam si také vezmou nelegální látky. Druhý den ráno se Buzz probudí s tím, že si jich všiml majitel auta. Snaží se James se probudit, ale ten ani neotevře oči. Buzz utíká pryč a majitel auta na hlavního hrdinu zaútočí, ale zdá se, že ten je v bezvědomí. James se probere až v nemocnici. Jeho doktorka, Val, je na něj naštvaná, protože opět recidivoval. Navíc smíchal spoustu různých látek, což ho málem poslalo do hrobu. Val ho varuje, že příště to bude naposledy. Zanedlouho James opouští nemocnici, znovu podepisuje potřebné dokumenty a slibuje Val, že tentokrát už bude léčbu dodržovat. Ta ho požádá, aby ji zahrál na kytaru. Hlavní hrdina tuto prosbu splní, protože je to jediný způsob, jak jí může poděkovat za její laskavost. Muž se vrací na ulici a vybírá peníze hrou na kytaru. Val mu důvěřuje a proto se jí podaří přesvědčit sociální pracovnici, aby Jamesovi poskytla dočasné bydlení, ale pod podmínkou, že nebude recidivovat. Mladík Val poděkuje a stráví noc ve slušném bytě a dokonce se poprvé po dlouhé době vykoupe. Náhle James uslyší podivný zvuk. Poté, co se vyzbrojí botou, začne hledat zloděje, ale všimne si jen velké zrzavé kočky, která jí suché cereálie z převrácené krabice. Zřejmě vlezou dovnitř otevřeným oknem. James nalévá hladovému kocourovi mléko. Chce zvíře pustit ven, ale kočka se nechystá odejít. Hlavní hrdina se tedy rozhodne nechat jí tu přes noc a zítra se vydá hledat jejího majitele. V noci kočka přijde k jeho posteli a vděčně zamručí. Druhý den James spolu s kočkou navštíví všechny sousedy, ale nikdo z nich o domácího mazlíčka nepřišel. Pak kočku pustí a vydá se do ulic na další představení. V jednu chvíli si hlavní hrdina všimne svého otce, který zřejmě hodlal projít kolem, protože se stydí, že má takového syna. James otci nabídne, aby spolu strávili novoroční svátky, ale otcova nová žena je výslovně proti. Muž dá synovi nějaké peníze a pak odejde. Když se vrátí domů, opět si všimne stejné zrzavé kočky na prahu svého domu. Navíc je zraněná. James zvíře zvedne a pokračuje v pátrání po jeho majitelích. Všimne si jedné ze svých sousedek a zeptá se, jestli to je její kočka. Dívka má o zvíře strach a pozve je dál. Prohlédne zranění a poradí jim, aby šli na veterinární kliniku, kde pracuje na částečný úvazek. Ošetření bude zdarma. Dívka řekne, že se jmenuje Betty a také kočku pojmenuje Bob. Ukáže se, že Betty je na kočky silně alergická, ale přesto je má velmi ráda. James přivede Boba k veterináři, ale ukáže se, že musí čekat v dlouhé frontě. Uplyne spousta času a muž si uvědomí, že přijde pozdě na schůzku s Val, přitom slíbil, že bude chodit vždy včas. James se chystá odejít, když mu recepční oznámí, že jsou na řadě. Kočka je vyšetřena a rána je zahojená, ale předepisují jí léky, které nejsou zadarmo. Chlapík za ně musí dát všechny peníze, které měl, a dokonce i peníze, které mu dal jeho otec. Doma se James snaží kočku přimět, aby léky brala, ale ta odmítá. Hlavní hrdina se dlouho snaží, ale veškeré jeho úsilí je marné. Pak se rozhodne obrátit na Betty s prosbou o pomoc a dívka to hravě zvládne, protože má s komunikací se zvířaty zkušenosti. Dívka také informuje, že je třeba Boba vykastrovat. Dvojce pak pokračuje v komunikaci. James zatajuje pravdu o své škodlivé závislosti. Říká o sobě, že je hudebník a tvrdí, že hodně cestuje. Druhý den ráno jde James za Val a omlouvá se, že včera večer zmeškal návštěvu. Popisuje jí svá nedávná dobrodružství, ale dívka se stále zlobí na Jamesovo nezodpovědné chování. Bob má být za několik týdnů vykastrován, což vyžaduje nošení speciálního obojku. Kocourovi se to vůbec nelíbí a James se rozhodne ho sundat, aby nebohé zvíře netrápil. Uvědomí si, že tento zrzavý kocour se stal jeho skutečným přítelem. Když se hlavní hrdina vydá do centra města na vystoupení na náměstí, Bob ho následuje a dokonce nenápadně naskočí do autobusu, což potěší všechny cestující. James se rozhodne kočku nosit na ramenou a okamžitě na sebe upoutá pozornost cizích lidí. Lidé ho zdraví a žádají o fotografie hudebníka a jeho kočky. James během svých vystoupení vybere mnohem více peněz než obvykle. Život hlavního hrdiny se postupně zlepšuje.
Společně s Bobem povečeří a vypráví svému zrzavému kamarádovi své životní příběhy. Druhý den se James setkává se svým starým kamarádem Buzzem, který ho požádá o nějaké peníze. Hlavní hrdina mu je dá, ale pod podmínkou, že je utratí za jídlo a ne za nelegální látky. Poté jde James hrát na kytaru na náměstí, kde opět upoutá pozornost davu a jedna stará paní dokonce Boba obdaruje kočičím žrádlem a pruhovanou pletenou šálou. Večer se setkává s Betty před jejím domem a společně povečeří. James jde koupit květiny do supermarketu a cestou domů si všimne bezvědomého Buzze. Poblíž leží injekční stříkačka. James přispěchá kamarádovi na pomoc a zavolá záchranku. V tu chvíli se objeví Betty, která chce nebožákovi také pomoci. Zdravotníci odvážejí Buzze pryč, zatímco James a Betty o této záležitosti konverzují. Ukáže se, že dívčin bratr byl také závislý a vzal si život přímo ve vaně v jejich bytě. Kvůli Betty je James připraven nad svou závislostí zvítězit. Jejich vztah se stává stále vážnějším. Tráví spolu Vánoce a vyměňují si dárky. James se rozhodne napravit svůj vztah s otcem a na Silvestra nečekaně navštíví jeho rodinu i s Bobem. Otec je ze synovy návštěvy opravdu nešťastný. Obzvláště rozlobená je však Hillary, otcova nová manželka. Požádá Jamese, aby odešel, protože očekávají hosty. Před odchodem se však Bobovi, vyděšenému křikem dětí, podaří udělat pořádný nepořádek. Nejprve rozbije vázu a pak také schodí vánoční stromek, což Hillary rozlobí ještě víc. James odchází a nese Boba na ramenou. Během pravidelného představení na náměstí vyvolá drzí kolemjdoucí se svým sem rvačku. Tento incident přitáhne pozornost policie, v důsledku čehož má James na 6 měsíců zakázáno vystupovat a Bob je odvezen do útulku. Frustrovaný chlapík se jde do lékárny pro těžké léky. Betty je toho svědkem a uvědomí si, že jí James lhal a tak ho chce opustit. Přítel ji zastaví a snaží se jí vše vysvětlit, ale ona je hluboce rozrušená. Jedinou dobrou zprávou je, že Val pomáhá Bobovi vrátit se k Jamesovi. Hlavní hrdina pracuje jako pouliční prodavač časopisů, aby si vydělal na živobytí. Bob mu pomáhá upoutat pozornost a prodat mnohem víc než ostatní prodejci, takže se mu obchod zlepšuje. Ostatní prodejci mu však jeho úspěch závidí. V běžný pracovní den, když jde James na své prodejní místo, ho cestou zastaví žena, vyfotí si ho a koupí si od něj časopis. To však není jeho teritorium, takže žena si má časopis koupit u jiného prodejce. Přesto jí to nevadí. Po tomto incidentu je James na měsíc suspendován z práce. Betty s Jamesem nadále komunikuje, ale stále je hluboce rozrušená jeho podvodem. Zanedlouho hlavnímu hrdinovi dojdou peníze a tak teď s Bobem hladoví. Aby si aspoň něco vydělal, obnoví vystupování. Je to opravdu riskantní, konec konců pokud na to přijdou úřady, může chlapík skončit ve vězení. Čas plyne a James se vrací k práci prodavače časopisů. Bob stále přitahuje pozornost a jedna žena ho dokonce chce koupit pro svého syna, ale James odmítá svého přítele prodat. Když se pohádají, Boba začne pronásledovat pes. James se řítí za kočkou, ale nepodaří se mu ji dohonit a ztratí svého zrzavého kamaráda. Chlapec hledá Boba až do noci. Má o něj takový strach, že nemůže spát. Bob se nevrátil ani po dvou dnech. Na recepci zval James přiznává, že je ze ztráty Boba zoufalý. Nemůže jíst, pít, spát ani hrát na kytaru. V té době se James a popularita jeho kočky stávají středem pozornosti nakladatelství. Video s Bobem má na internetu přes 1 000 000 zhlédnutí a nakladatelství hodlá chlapíkovi nabídnout, aby napsal knihu. Právě v této době se Bob vrací do Jamesova bytu a hlavní hrdina z toho má opravdovou radost. James se rozpláče štěstím, objímá a líbá svého přítele. Sděluje Val, že je připraven přestat brát všechny drogy. Betty je ochotná mu pomoci a slíbí, že mu bude nosit jídlo, zatímco on zůstane doma. James trpí těžkým abstinenčním syndromem. Bob je svědkem utrpení svého majitele. Zvrací, trpí záchvaty, halucinacemi a nespavostí, ale přesto se mu podaří nezopakovat relaps. James se nakonec probouzí zdravý a šťastný. Vydá se k Val domů a informuje ji o svém úspěchu a dívka je na něj opravdu pyšná. Po návratu domů však James vidí, že se Betty stěhuje. Vysvětluje, že je čas, aby nechala minulost za sebou. Daruje mu amulet a nechá mu svou novou adresu. Dívka mu také předá dopis od literárního agenta. James má schůzku v nakladatelství a tam mu nabídnou, aby napsal knihu nebo možná dokonce sérii knih o něm a o Bobovi. Poté James navštíví svého otce a konečně se usmíří. Hlavní hrdina napíše svou první knihu a ukáže se, že je to bestseller. Na prezentaci přijde obrovské množství lidí, včetně Betty. Děkuje všem, kteří v něj věřili. James a Bob byli dlouhá léta nerozluční a sbírali dary pro lidi bezdomova a zvířata. Tento kocour prožil velmi dlouhý a šťastný život. Jaký vliv měl váš domácí mazlíček na váš život? Sledovali jste kanál Movie Kocour a my také milujeme kočky.